Loňský léto jsem si pořídil slunečník, takovej... No, to už začínají. Jo? No právě. Padáš, jo? To je nepřítel povedený. Nějak to nešlo do země. Ne, nejde, nejde. Tak jsem našel pěkný takový palici. Jako to je ono, silo! Ne, jo! A tak jsem do toho ťuknul, ale nedošlo mi, že jsem koupil levnej slunečník, chtěl jsem ušetřit a že je plastový. Takže já jsem ho vlastně celý jakoby tak rozbil. A dostal jsem takovou tu horečku omladnic? Já už to rozbil. Jsi to zničil? No. A teď je to nový, že? Ale vzpomněl jsem si, že všechno gafa spravíte, taková ta lepenka, nevím, lepenka, jestli to znáte, co se používá. To já mám velký kolo toho. No. Takže já jsem to slepil. Ten byl takovejhle, jakoby ten slunečník, ale celý léto jsme tam spolu strávili a jakoby kdo a tam šel, tak se mi smál. Ale vlastně já jsem byl rád, že je funkční, že jsem ho nevyhodil a nějak stínil. No, ono s tou gafou, a... pak když děláte třeba kotle nebo topení, tak je to hodně.